Od malička mě fascinoval vesmír. Vždycky mě zajímalo, co všechno tam můžeme vidět a co všechno tam je. Protože vesmír je obrovský a my vidíme jenom tu malou část. Proto si myslím, že je důležité snažit se zjistit všechno, co v tom vesmíru je. K astronomii jsem se dostal díky astronomické olympiádě. Přicházely nějaké lepší výsledky, kdy jsem se dostal do republikového kola. Tak potom jsem se začal víc připravovat a z toho potom vzešlo, že jsem se dostal na mezinárodní olympiádu do Kyrgyzstánu. Tam jsem teda získal bronzovou medaili. Další rok jsem se dostal znovu na tu olympiádu a tentokrát byla v Rusku, v Kazani. A tam jsem se o něco zlepšil a vybojoval jsem stříbrnou medaili. V počítači mám hodně programů, se kterými pracuji, se kterými si třeba vyhledávám objekty, které budu pozorovat. Někdy se stane, že jdu spát i za svítání. Vesmír je tak obrovský a tak fascinující, že mě určitě nikdy neomrzí.